Hledáte investiční příležitost? Nebo exkluzivní bydlení na horách? Vítejte v rezortu Tillon de Mille. Unikátní na tomto apartmánu je výhled na hory a jeho poloha. Tento luxusní střešní apartmán nabízí velkorysý obývací prostor s kuchyní, jsou zde 3 samostatné pokoje a každý z nich má svou privátní koupelnu. Unikátní na tomto apartmánu je jeho výhled na okolní hory a jeho poloha. V blízkém dosahu je několik lyžařských center a v letní sezóně je zde ideální prostředí na turistiku, kolo a další volnočasové aktivity. V blízkosti je úžasný 4hvězdičkový hotel ze spa, wellness a termálními koupeli. Apartmán je plně vybavený a připravený k nastěhování. Součástí jsou také 2 parkovací místa, velký sklep a další prostor pro lyže, golfové hole či kola. Sníte o tom mít tohle všechno? Jsme Swiss Adres a jsme tady pro vás.